Zdravotní ani ne, spíš estetický. Ale já hlavně bojuju s každým dekem už od 30 let, takže jsem si říkala, vypadlo to na mě někde z časopisu, nebo jsem si to někde přečetla v časopise a říkala jsem si, po těch Vánocích seš už holka, ty signální džíny už nedopneš a tak a za chvilku přijde jaro a budeš se svlíkat do plavek a tak, takže zkusíš to, no, proč bys to neskusila, no. Všechny. Můžu vám říct, že všechny hollywoodský, všechny druhy diet, co si vymyslíte. Cvičila jsem s Jane Fondovou, když se tady změnil režim, tak jsem vyzkoušela všechny takové ty přístroje. Když jsem to tak potom spočítala, jak můžete vležet a vás zabalej do něčeho a ono to za vás pracuje a vy tak jako pijete kafíčko a zapálíte si cigárko a pohodička a máte, no, tak jsem utratila v podstatě asi cestu luxusní jachtou kolem světa a nezhubla jsem ani deko, že jo. Nebo když, tak jenom na chviličku. Nebo když tady byly takový ty nápoje, tak jsem si to okamžitě koupila, že jo, protože pro mě se dělá reklama, že jo, já musím všecko vyzkoušet, takže já jsem vlastně, no, oběť. Takže jsem za 2,5 tisíce jsem za ten měsíc tloustla o 2 kila, takže si spočítejte, kolik asi stálo každý kilo. No. Takže všechno, zkusila jsem všechno a málo co funguje. A hlavně teď, když vidím v televizi nějaké reklamě takový ty chytrý pilulky, jak si dáte opulentní večeři a vezmete si pilulku a ono vůbec neztloustnete, vůbec naopak ráno se zbudíte o kilo lehčí, no tak se musím smát, že jo, protože všechno je draze vykoupený. A zjistila jsem, že ABC dieta prostě funguje. No. Málo která věc funguje a tohle fakt jo. Nádherně, protože vůbec nemusím přemýšlet o tom, nemusím nic klohnit mu. Vím, že to je spočítaný přesně pro mě, když jsem se domluvila na tom, o kolik chci zhubnout, za jakou dobu a tak dál, tak jsem dostávala přesné dávky a je to nádhera. Ráno přijde sympatický ušák, přinese vám tašku, tam máte 5 krabiček a je to. A nemusíte vůbec nic řešit a za ten měsíc a za druhý. No já jsem zhubla 8 kilo, prostě zkrátím to. Psychický stav se samozřejmě zlepší, když nemáte ty pneumatiky tady, že? No, takže psychický stav se zlepší a o to zdraví já se snažím opravdu pečovat a cvičím. Takže já si myslím, že to cvičení taky je potřeba k tomu, no. Ale ta ABC dieta prostě funguje. Mám to vyzkoušený 8 kg dole. A 8 kg masa, to je strašná hora. 2 měsíce. Já vím, jak vypadá dietní jídlo, protože, jak jsem řekla, vyzkoušela jsem všechno, co si vymyslíte a je to všechno v pořádku. Já jsem byla spokojená. Chuťově, pestrostí, vším. Ne, je to určitě daleko lepší. Takhle, ono je hrozně důležité, že člověk se naučí na těch 5 jídel denně. Protože většina lidí, a co se budeme povídat, že jo, je to tak, celý den jí jenom tak v letu, hlouposti, a pak večer přijde, ohřeje si ledničku a kouká na televizi, že jo. Takže těch 5 jídel, ten žaludek si zvykne na to, že po určitém čase to jídlo dostane, takže zoufale netráví všechno do poslední molekuly a neukládá si to na horší časy, že jo. Takže to je strašně důležité se naučit. A to vlastně i po tom, co jsem přestala dostávat krabičky, tak jsem se tak naučila na ty časy, že přesně dostanu hlad a přesně jsem se naučila dokonce i nosit svačiny. Když vím, že bych to někde nestihla. Tak mám jednou za měsíc, tak asi zhruba, dostanu sladký absťák. A to je taková fyzická touha, že prostě si musím něco sladkého pořídit. A většinou to odnese zmrzlina. A to miluju nejvíc v neděli. To si koupím. Vím, že budu hřešit, fakt si to naplánuju a těším se na to, jak malý dítě. Koupím si do mrazáku vanu zmrzliny, tu velkou, ne nějakou ovocnou vodu, smetanovou, tlustou, čokoládovou, tak?
A v neděli odpoledne, když jsou takový ty černobílý filmy pro pamětníky nebo něco takového, tak si k tomu sednu, otevřu si vaničku a celou tu s ním polívkovou lžící. Mám zmrzlou pusu, ale jsem šťastná. A pak mám zase na měsíc pokoj. Ale potom hned mám v ložnici Elliptical, takže hned večer při něčem šopu, abych neměla špatný svědomí. Určitě. Víte co, ono to zase až tak veselý není, že dostanete krabičky a tak, ale veselý je potom, když si stoupnete na váhu a dostanete se tam, kde jste chtěli být, že jo, to je euforie až na půdu. Vřele. Já jsem nikdy nic takhle jako veřejně nedoporučovala, jako spíš jsem se domluvala s kamarádkama a tak, ale věřte mi, že to funguje a já bych to fakt neudělala, kdyby to nefungovalo. ABC dieta prostě funguje. Co nám je pojet, ten je to slušný, ne?